Zdravím všechny Transformeři fanoušky, máme tady review další figurky z Revenge of the Fallen, z Pomsty poražených. Jedná se o Deluxe Autobota Mudflappa, bratra Skidse, kterého jsem tady prezentoval jako jednoho mezi prvními. Skidse jsem měl, vlastně byl to jeden z mých prvních z Revenge of the Fallen a nyní je tu jeho bratr Mudflap. A pokud si pamatujete, tak Skids měl šílenou transformaci, byl jsem z toho úplně na větvi a Mudflap se nedá říct, že by byl o to jako o dost líp na tom. Podle mě možná je na tom ještě hůř, protože tahle zadní strana je téměř neohebná, nedá se skoro ohnout a někomu tam při té transformaci může překážet. Musím opravdu říct, že dvojčata, pokud váš serou ve filmu, tak vás budou srát i jako figurky při transformaci. A musím říct, že tahle figurka je jedna z prvních verzí Mudflappa. Jak to myslím? Myslím to tak, že už určitě víte, že Bumblebee je spousta verzí figurek. Canon, Bumblebee a tak dále, preview a budou další dvě. A Mudflap je na tom stejně. Bude vytuněná verze a verze, která bude špinávat od písku. Nejsem opravdu z toho nadšen, zase je to jako zbytečnost. Nicméně poděkujeme Hasbru, že chce tak vydělávat. Tady vzadu má napsáno Trax. Ale existuje ještě jedna verze, která tam má napsáno Mudflap. Jo, jsou ve dvou verzích, Trax a Mudflap. Bohužel Mudflapa jsem u nás neviděl snad nikde prodávat. Jako myslím, s tím nápisem. A tak mám prostě Traxe, no. Přišel mi Trax, mám Traxe, je to celkem jedno. A teď už se podíváme na transformaci. Moc jeho to nechce, ale určitě chcete vidět jeho suprovej vynikající robotí mod. A je na zemi. Takže začneme tím, že povolíme nohy, které jsou tady u čumáku. A jak vidíte, chci povolit nohy, já už jsem povolil něco jiného. Tak. Teď konc. Tohle protočíme takhle. A tady vytáhneme chodidla. Snažte se dávat pozor a držet se mnou krok, jinak se v tom zamotáte, pokud se v tom nezamotám já sám. Tadyhle jsou vlastně klouby kolena nohou, tak ty musíme ohnout do téhle té klasické polohy. A to by byly nohy, to nejlepší z transformace. Potom tady uvolníme dveře. Tyhle ty dvě části přijdou dopředu. A dveře dáme zatím do spod, aby nám nepřekážely, protože to je jedna z věcí, která nám stejně překážet bude. Pak celá tahle ta část se otočí. A než ji otočíme, uděláme tu věc, že vytáhneme tady ruce. Tak. A tak. Vytažené ruce jsou, otáčíme. Všimněte si, že tady má stejný debilní baťoch, do kterého jsem se zamotal i u Skidse a vydával jsem tam pak opravu. Takže se jdeme poprat s baťohem. Tohle co protočíme dozadu. Tyhle ty části máme takhle. Tak. Teď jsem ten baťoch zvládl na jedničku, hurá. Teď tady sklopíme hlavu. To je hnusný, co? Podíváme se pak na ně ještě detailně. A je, teď bude to nejtěžší. Tyhle ty
skla, ta skla, ty dvířka, ty musíme dát nahoru. A tenhle ten tuplík by měl přijít zacvaknout semhle, což je úplně šílený, téměř nemožný úkol, jak brzy uvidíte. Dvířka se tam pořád serou. Normálně mám chuť vyrvat, kdyby to šlo. A celkově to tam skoro nejde dát, jo. Je to tam, že by to tam i bylo? Nebylo, není to tam. Se to povolilo. Teď to tam je. Teď to tam sedí. A dveře dáme do téhleté polohy. Drží to tam, jo, tam nedrží. No to tam blbě drží, protože... Tak, dobrý. Protože musíme pořádně tam našťuchat tenhle ten baťoch dozadu, aby mu tady vylezlo břicho.